Takže Hradec Králové vám, kluci, děkuje a ještě jednou potlesk pro nejlepší kluky starší kategorie náboráku. Děkujeme. Dámy a pánové, byl odstartován závod více jak 90 závodníků v hobby závodě. Přijeli dobrý závodníci do kategorie hobby, byl tady Zdeno Chára, Pavel Padrnos, René Andrle. Malinko nás zlobilo počasí, ale nakonec si to se umoudřilo a já osobně si myslím, že můžeme být spokojení. Zdeno, děkujeme! Hokejového Stanley Cupového šampiona provede pan primátor statutárního města Hradec Králové Zdeněk Fink. Ano, pane, moc se nám to líbilo. Gratulací přicházejí pánové hejtman Hradeckého kraje, pan Lubomír Franza, europoslanec pan Oldřich Vasák. To je fotka, no, to taky bych chtěl. Výborně. Díky.